Vážené publikum, za chvíli začíná představení. Račte dále, račte blíže. Přijďte blíže. Pojďte, za chvíli začíná představení. Už za půl minuty. Vážení pánové, ctěné dámy, veškerá mládeži, zejména pro vás, pro ty nejmenší, bude představení, které vám předvede Podkrkonošská a pojízerská společnost přátel Járy Cimrmana se sídlem v Semilech. Vrátili se právě z německého turné, kde slavili obrovské úspěchy se skladbou Eine Biene Maja. A tu nyní uvidíte. Prosím, hudba! In einem unbekannten Land vor gar nicht allzu langer Zeit war eine Biene sehr bekannt. Von der sprach alles weit und breit. Und diese Biene, die Maja, nennt sich Maja. Kleine, freche, schlaue Biene Maja. Maja fliegt durch jede Welt. Zeigt uns das, was ihr gefällt. Pustili německou verzi.